Takže čau lidi, tady Čouky.cz a vítám vás u dalšího videa a jsem tu společně s Orsonem. Takže ahoj lidi. No, videa spíš informačky, takže bych začal od bonusových videí, tak tam budou challenge a nějaké bonusy, unboxing, jak říkal Orson předtím. Toto už natáčíme po třetí, ale neřešte proč. Dejme tomu prostě, že nejspadla tam to, dejme tomu. Minecraft, tam budou různé věci, řekni například, které, Orsone? Parkour mapy, adventure mapy, třeba stavíme s Jokem, no a takové různé bobůstky. No, ještě survival, potom survival games, nebo hide and seek podle Orsona, jestli se nebude chtít. Potom FIFA 14, k tomu řeknu něco já, protože tu mám koupenou já a Orson nemá koupenou ani stáhnutou, takže futko, nevím jestli budu natáčet, to se mi moc nechce zrovna, mě moc nebaví teď, jak se mi tam zranili hráči a došly jim smlouvy. Schválně jsem tu dal za to FIFA 14 Messiho, protože to je prostě nejlepší hráč pro mě. Také dále bude tam kariéra trenéra, kariéra hráče, výkopy, různé turnaje s fanouškama i možná. Potom League of Legends, tam budou třeba boje 1v1, já proti Orsonovi, nebo 2v2, já s Orsonem proti někomu, nebo no jo. A nebo 3v3 Twisted Feline, ale to moc nehraju, takže to moc ne, anebo custom 4v4, ale to pochybuju. A nebo klasické 5v5, PvP, nebo ARAM, nebo potom ještě Hexakill, ale proti botům hry fakt nebudou. Co bych k tomu ještě řekl? No, dneska ještě vyjde video z Minecraftu, tato informačka také, takže se máte na co těšit, jestli to ještě dneska stihnete schlídnout. Ale podle mě je teprve 18:15, tato informačka tam bude tak 18:18. Pak začneme natáčet tak 30-minutové video, to tam bude tak v 19:00, to byste mohli stihnout. Takže bych se s váma chtěl rozloučit, nebo chceš ještě něco říct, Orsona? Já bych ještě nakonec něco chtěl, říct, že ještě ohledně toho unboxingu budu mít Just 4, takže si půjčím, teda pokud mi Rafa půjčí, budu natáčet přes foďák. Já jsem 4 na Nintendo Wii a jakože bude to takový, jakože Let's Play na Just Dance, kde prostě zatáčíme. Ten Joky bude taky se mnou, když přijde ke mně. Ano. To je tak všechno, co bych chtěl říct. To no dobře, takže jo, slyšeli jste, takže já bych se s vámi rozloučil a čau.